Hej, na začátku vám ukážeme, představíme jednotlivé kurzy a zatím si máme společnou sestavu. Tak děti, já akorát teďka potřebuji, abyste ty trumpetky, ano, trumpetky dali tady na stranu, jo? Teď je nebudeme potřebovat. Tak, takže my jdeme na to, já připravím děti a jdeme na to. Thank you.
Super!